Ahoj, já jsem Pozy a vás vítám u dalšího videa, blablabla, víte co. A tohle bude video se tady se Samem. Pozdrav. Čus. Dělej. Dobrý, jdeme. Tak ukážeme si, jak to vypadá tady v Bukovanech, možná to tady někdo zná. A tady to je můj první vlog, co na YouTube kdy točím. A Same, ty by si mi fakt nevěřil, že jsem YouTuber? Věřím ti a teď jdu jezdit na kole. Utíkej! Zdrej! To mě vždycky dostane, vole. Takže pokud byste chtěli, abych udělal nějakou písničku, tak počkej. Hej! Počkej, pojď sem, musím se tě něco zeptat. A lidi, my natočíme dneska hru, která se jmenuje Bomber It. Nebude to v Minecraftu, ale bude to normální hra. Víš ne, co to je Bomber It? Ne. Ta hra, jak jsme pokládali ty bomby a my jsme se jako chtěli dostat k sobě. Takže pokud byste to chtěli, takže dejte like, odběr. Počkat. Wow! A teď nahoru, kámo. Co? Bro. Počkejte. Nope. Takový nope. Jo. Tak to klouže. Já to na druhý. What the? Hello. Hello. Ja. Hello. It's me. Tak ukáž parkouristo, co? Ještě. Dělej. Tady to točím na mobilu, takže prosím vás, omluvte mě, že to má takovou špatnou kvalitu, ano. Tady to je můj první A je vlog. tady hodně zvuků. Dalších. To jo. Protože tady jezdí, všechno. Závolí tady. A tam holubí. Tak já to jdu. Ne, počkej, já tě budu jistit, jo? Kdyby náhodou. Co? Kdyby náhodou. Ne. Vidíte tu gumu? Na ní za chvilku spadne. Tam třeba dám tvoji hlavu a že se tam rozečneš. Tak, kouká. Skoč, ne, frére. Vidíš? Já musím jít tady. Tam je gumový, jak jsem se vrátil, ne? Takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like. Ještě! Jak musím dát? What the fuck? Two house later. Yeah! A ty zpátky, hele. O 2 hodiny později. A je to, jupi! Jo. Tady ho vidíte. Přiznal se. Natáčím na YouTube. Přiznal se. Bro. Broken. Ok. On to fakt dal. Easy. Easy. A zpátky? Tady potom nechoď, tady to klouže, jo, moc. Ne, a mě parkourista, veď? Takže, sami ukaž ty, jak to uděláš takhle. Easy, kamo, easy. Easy jako písy. Počkej. Hele, takže tady se rozloučíme s váma u parkourového triku. Počkej, musíme být tady všechny. My s Lukášem musíme být tady na té velký kumě. Jo, a já budu tady. Jo? Luky, musíme vyskočit na tu kumu a zůstat. Tak pojď. Oh! A dejte like! Odběr. Dejte like na všech! A dejte odběr! Dáme 5 lajků! 5000 lajků, 5000 lajků. A prodej toho vojáka 10 000. Tak 15 dohromady lajků. Jo, takže 15 000 lajků. Ano.
Hele, pokud... Tak už skončí, rychle dělej. Počkat, potřebuju říct naléhavou zprávu. Takže pokud na tady to video bude 5000 lajků. A ještě 10 lajků. 10 000 lajků. No, tak natočíme video z Bomber It. My jsme prostě hekři na to. My jsme lepší než profíci. Čem? Bomber It!